Zdravím dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa z Minecraftu. Dneska si hrajeme na Survival Games, ale mám tady menší problém, že končím s YouTubem. Ano, končím s YouTubem kvůli tomu, že prostě mě už to nebaví. A končím i se streamováním a ze vším. Bohužel, někdy se to stane, no. Ale možná se ještě někde vrátím, ale stejně to, co jsem si chtěl udělat, tak se nikdy nepovedlo. To mi sledoval až doteď, i když jako moc lidí nejsem aktivní, ani moc lidí nechodí na streamy a takový. Ale to vůbec nevadí, že stejně nejsem ani aktivní. A chtěl jsem vám jenom informovat tím, že prostě končím se streamováním a YouTubem. Bohužel je mi to fakt líto, že musím končit a že mě to fakt už nějak přestává bavit, tyhle ty věci. I to hraní poslední dobou. A doufám, že se vám i tohleto video bude líbit, takže to už je konec. Ne guys, ne. Mluvám se. Ne. Tohle to není konec, guys, jo, ale prostě přesouvám se na nový YouTube kanál, kde budete mít link v bio. Tam budu jenom streamovat, sem budu dávat jenom videjka z her, nebo prostě z něčeho. Na tomto kanále budeme jenom streamovat Minecraft, takové hry. Prostě dáme tom. Jinak děkuji moc, že sledujete i takovýhle videa, i když jako jsem přestával natáčením a chci zase být aktivní, ale bohužel mě nebaví editovat videa, takže tak no. Ale ještě neříkám, pokusím se, aby vycházely videa aspoň jednou týdně, takže uvidíme, jak nám to dopadne. Já bych si koupil asi... Já bych šel na střed, já jsem ještě na středu nebyl, ale... Já nemám dia. Nemám dia. No. Jako změnilo se to tady, jo? Neříkám. Jo. Za goldy mohl koupit. Jenom na střed, já se to nebojím, jdem na střed. Dlouho jsem nehrál PvPčko, takže už tak se omlouvám, jak budu hrát, ale mám v plánu, že bychom dali i stream z jiných her a tak no. Jo, tak ty umíš tohle? Ty umíš jenom tohleto? Pojď ne. Pojď bejku, pojď. Mísek, tady. Pojď ne. Jde. Ten mě neviděl. To nikdo neviděl toho. Ne, fakt že ne, tohle to nikdo neviděl. Prosím. Já jsem měl plán, že bych koupil půl věce. Takže bych šel harašnout, ale vůbec nevím, jestli to je dobrý, anebo já nic.
bych si to nedal. Ale to bych se pak nedovolil. Takhle krát. Ale nějak tam jdu. A jdu po těch fialových. Ne, jo, fialových. Fialový mají, no, ale nevím jak to vytěží. Nevím. Tady mají poslední dobou všichni bedro. No, vůbec nevadí. To pěk neví o mě? To pěk neví o mě? Vlastně na to můžu. Video. To prostě nikdo neviděl. To nikdo neviděl. No Epko do komentáře. Díky, díky. Ty vole, já jsem debil. To jsem to prodal. No. Jo, aha. Koupím si ještě tohle, koupím si jeden toho. No, ještě koupáš myslím. Koupáč si koupím. Koupáč si koupím, to najdu. Jako počkej, moje týmy počkej, my vyhrajeme. Let's go. Tak to jsem nečekal. No ho rašnou. To chci ukončit. Tenhle omanda. No. Teď mám. A tak jako diamanty tady nechal. Tady i nechal. A tamhle. Tak pojď. Ne, to počkej, já jsem debil. No nic, nevadí. To je kokos. Proč by to někdo dělal? Jo, jde k nám. Běžím. Takže my jsme který vůbec? Oranžový? Pojď ne? Ne! Nervy na to mám zase. Thanks you. Ale bys tady neměl hrát ani. Když nejsi. Ne, jenom joke. Já rád joky. Silk oranžový. Ne, tam je ten modrý. Sakra. Ty vole, oni tady nemají ten. Kdo to? Ten modrý. Jo, no jasně. To je ten modrý. Vidím, že jde. A já nemám meč. Já nemám nic prostě. GG. Tak jo guys, kdyby se vám tohleto video líbilo, můžete zanechat like a odběr a zatím čauko.